Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u další epizody na mapě Hofbergmann. Vítám vás u této série, kde se snažím jet takový maloprodej, určitě tuto sérii již znáte. Dneska mám za 5 minut 12, 35 tisíc, necelých 35 tisíc euro na kontě, takže já bych chtěl aktuálně splnit objednávku, kterou mám pro farmáře jménem Guys, to znamená můj objednávkový systém, chleba, maso, saláty, rajčata, 3, 3, 5, 1 beden, takže to bych měl všechno v pohodě prodat, jednorázová odměna 1280 euro, to se určitě bude hodit, takže já to jdu nakládat, to znamená, co tam máme. Takže jedna bedna rajčat, takže vezmeme tady ze skladu jednu bednu rajčat a dám ji tamhle do multikáry. Samozřejmě stále platí, že si potřebuji nechat minimálně dvě položky od každé komodity do svého farmářského obchodu, což zrovna u rajčat třeba nebude problém, vidíte, že mi tu ještě dvě zbyly. Potom pět beden salátů, tady samozřejmě by se mohlo zdát, že odvezu všechny bedy ze skladu, což samozřejmě odvezu všechny bedny ze skladu, ale na druhou stranu já mám plno salátu hotového nebo dozrálého ve skleníku, takže tam samozřejmě nebude s tímhle s tím žádný problém. Tam já potom pro další salát dojedu. A ono tady samozřejmě to vypadá, že ten salát je v té bedně jakoby naskládaný, že by to nešlo dát ty bedny na sebe, ale oni půjdou dát na sebe. Takže já dám takhle z bedny na sebe, to znamená pět beden salátu potřebuji. Tak, takže tohle to je druhá. Jinak můj objednávkový systém stále prochází úpravou, stále prochází nějakou redukcí, nějakou optimalizací, řekněme, aby to všechno tak nějak odpovídalo, aby to bylo splnitelné, aby to bylo rozmanitější. Já si do téhle té mapy dělám i nějaké změny, možná jste viděli i na Discordu, naučil jsem vlastně stroj na výrobu pytlů, tak jsem naučil vyrábět pytle se slunečnicovými semínkama, abych mohl prodávat i právě slunečnicová semínka jenom v pytlích v obchodě, protože si myslím, že to není nic jako úplně nereálného prodávat slunečnicová semínka. A potom jsem také zkoušel vytvořit vlastně slunečnicový chléb. I to se mi povedlo, ale zatím ho tady v této sérii nemám implementovaný, zatím ho mám jenom jakoby na zkušební pozici. Takže tři bedny masa ještě vezmeme, takže maso vezmeme tady z chlaďáku. Jestli se mi ho povede vyndat teda. Já věřím, že jo. To tak. Tak, to jsem tam to maso asi dal, takže už ho nikdy nikdo nevyndá, super, už je venku. Takže tři bedny masa ještě. Takže jedna. Zkusím, jestli mi teď bude vyndat i ta další. Dobrý, už je venku. Druhá bedna masa. A k tomu tři bedny chleba. Právě třeba u toho chleba dochází trochu k optimalizaci, trošku ke změně, aby to bylo i reálnější, protože jakoby objednat si tři bedny chleba ve chvíli, kdy to vlastně nejsou tři bochníky, jsou to fakt tři chleby, v každé té bedně je nějakých 8 bochníků, tak to je asi až moc na nějakou rodinnou oslavu. Ale aktuálně to takhle nechám, tu objednávku, tu už předělávat a nějak optimalizovat nebudu. Tu už jsem jednou vygeneroval, tak ji nechám tak, jak je. Takže tady ještě jedna bedna masa, takže já ji nebudu dávat do salátu, samozřejmě tam mi upadla, já ji dám takhle na zbylý maso. No a tři bedny chleba, tak chleba mám hotový tady, vidíte, že tady jsou hotový čtyři bedny, takže odebrat si tři bedny nebude problém. Jinak dnešní epizodu bych chtěl opět pojmout jako ty poslední, to znamená takový jakoby komentovaný díl a k tomu timelapsy a nějaké prostřihy. Důvod je ten, aby se do toho dílu vešel větší progres a celkově, aby ta epizoda byla taková záživnější, rozmanitější, no a hlavně celá série, aby trošičku více jakoby utíkala, aby to nebylo, že čekáte měsíc na to, než prostě se mi přetočí den a než budu brát další objednávku. Tak já, dá se říct, v jednom tom dni stihnu, jakoby v jedné té epizodě, stihnu polovinu dne. Takže určitě si myslím, že to bude lepší. Určitě pište své názory, pište komentáře na tohle.
Nechci samozřejmě sklouznout jenom do timelapsu, to určitě ne. Stále chci, aby tam byl i nějaký komentář, nějaká ukázka, vysvětlení a podobné věci. Ale právě třeba nějaké monotónní práce nebo práce, které jsem ukazoval už tisíckrát, tak si myslím, že snadno můžu udělat formou timelapsu. Takže máme 5 beden salátu, 3 bedny masa, 3 bedny chleba a 1 bedna rajčar. Takže super, máme všechno a je to tedy farmář Geis. Takže jedeme do města, jedeme vlastně za farmářem jménem Geis. Takže nastartuju. Já musím trošku popojet, protože já, když zavírám korbu, tak jak stojím ve vratech, tak já si spíš zavírám vrata. Takže já jenom trošku popojedu. Tak, zavřu. Bohužel ono to nemá vlastně popruhy, takže si myslím, že se mi to tam cestou rozpadá. No a teď si myslím, že je ideální čas právě na to pustit timelapse a dopravu zboží i předání farmáři udělat formou timelapsu. Tak, vidíte, že mi už na konto přibylo 1280 euro jako prémie, kterou jsem dostal za splněnou minulou objednávku. Já bych se nyní přesunul zpátky do svého areálu a budeme si vygenerovat objednávku novou, protože máme čtvrt na jednu. Já jsem říkal, že když objednávku splním do cirka 12 hodin, takže si potom vygeneruju objednávku ještě jednu. Povedlo se mi to splnit během dopoledne, takže já bych si nyní vygeneroval ještě jednu další objednávku. Takže skočíme zpátky do Excelu, do mého vlastně objednávkového systému a vygenerujeme si objednávku. Můj objednávkový systém znáte, takže já bych nyní vylosoval nebo vygeneroval další objednávku. Splnil jsem objednávku do 12 cirka, do 12 splnil jsem ji za dopoledne, takže na odpoledne je možné vygenerovat ještě jednu objednávku, abych si třeba i něco přivydělal, uvidím, jestli tu objednávku za to odpoledne splním nebo nesplním. Každopádně já pracuji i na nějaké, řekněme, pestrosti těch objednávek, pracuji na vylepšení nebo takové jakoby upgradeu tohoto mého objednávkového systému. Aktuálně to tedy funguje ještě po staru, tak jak jsem vysvětloval už v předchozích dílech. Objednávek mám 13 nebo 13 možností, takže já vlastně tady do tohoto políčka místo nuly napíšu libovolné číslo, třeba číslo 50, potvrdím. Objednávka číslo 11. Jeden sud jablečného moštu, 3 bochníky sýra, 1 přepravka chleba, 10 přepravek masa a 1 bedna vajíček. Tahle objednávka mě čeká odpoledne. Abych řekl pravdu, myslím si, že tohle je opět splnitelná objednávka. Objednávku, kterou můžu splnit a můžu si zase něco přivydělat. Vidíte, prémie za splnění objednávky by byla 2207 euro. Takže jdeme zpátky a já budu během odpoledne plnit i tuto objednávku. Objednávku máme vygenerovanou, řekl bych, že docela zajímavou. Já na ní nebudu pracovat hned teď, protože nejdřív chci naplnit obchod.
Takže já aktuálně chcípnu motor, vystoupím a budu plnit tady zásobovat svůj obchod, protože to je hlavní mít od každé vlastně komodity, každé pěstované či vyráběné komodity dvě položky v obchodě. Já si tady ven vynosím jenom prázdné bedínky, prázdné sudy, prázdné konve, všechno prostě, co je prázdný, tak vynosím před obchod, protože to následně budu nakládat nejspíš asi do multikáry a budu to jezdit doplňovat. Takže já sem určitě musím přinést bedny s vajíčkama. Ty bych sem měl přinést dvě, minimálně dvě. Jo, od každé komodity bych tam chtěl mít, pokud to půjde, pokud to budu mít vyrobené, tak mít dva kusy. A pokud to budu vyrobené, neznamená, že budu upřednostňovat objednávku. Takže mít to vyrobené plus vlastně mít splněnou objednávku třeba, jo. Takže tady vidíte, že můžu vzít jednu bednu chleba rovnou do obchodu. Takže odnesu bednu chleba do obchodu. Tak, já to semka takhle dám do regálu. Takže tady do toho regálu bych dal takhle bednu chleba. Tak, tady tyhle ty bedny na zeleninu, ty já dám před obchod, protože tam jsou už i ostatní. Tady bedna na saláty. Tak, tady se snad nešprajcnu ve dveřích, jako před chvilkou. Takhle si tam hodím, potom je vlastně naložím na vlečku. Tak, tady je co? Tady jsou sudy na máslo, takže ty taky odvezu. Takže to já si dám sem. Tuhle tu bednu na zeleninu jsem říkal, že dám před obchod, abych to pak snadno mohl naložit na vlečku a odvez to do skleníků. Takže tu dám sem. Tak, a co tu máme dál? Takže ještě sudy. Tady vlastně sudy na... No tak, pojď. Sudy na máslo. Další sud na máslo. Tak. A tohle se tady naložíme pak do multikáry. Takže chleba jsem tam tady odsud už dal. A tady odsud tam tedy dáme co? Tady odsud tam dáme dvě bedny rajčat. Takže vezmeme bedinky s rajčátkama, teď mi spadly. Takže dáme bednu s rajčatama. Lítá to, lítá. Já tady samozřejmě musím dělat místo, takže já tady sundám všechny tyhle ty bedinky a je tady také poskládám, no, poskládám, no. Spíš pohodím na stranu. To vemu do strany, na hulváta. Tak, prázdný bedny. A začnu sem skládat takhle z bedny plný, takže nejdřív bedna s rajčatama. Tyhle ty bedinky já naložím hned za chvilku na vlečku a pojedu s nima vlastně do skleníků, kde je zase budu doplňovat, jo. Takže takhle. Tak, tady další. Tak, oh. Takže můžeme udělat i další bedinky. Tak, co tu máme dál? Potom je tu bedna s rajčatama ještě jedna. No, samozřejmě tohle z toho zásobování toho obchodu chvilku bude trvat. Takže já bych to možná mohl zase pro urychlení pustit jako timelapse, protože já nebudu nosit nic, co bych ještě nenosil. Nebudu vyrábět nic, co byste nevěděli, jak se vyrábí. Musím sem ze zádu z toho skladu nanosit. A co tam ještě potom určitě dám do obchodu, tak je jeden sud s vínem. Nebo tady respektive jeden sud s džusem. A potom vlastně víno ze sklepa. Protože už i to umí prodávat můj obchod. Ale to tam budu dávat jenom po jednom. Protože jablek zase není tolik. A myslím si, že jeden cud vína, řekněme, že to bude nějaké rozlévané víno, že to bude čepovat. To samý tohle z toho sud moštu, takže čepovat mošt třeba do petky. Takže sud moštu. No a já si myslím, že právě tady to doplňování těch komodit zase mohu pustit jako timelapse. Já tam nanosím tedy tamhle ještě papriky, tady tam nanosím 4 bedínky masa, vyložím z multikáry, co tam mám naložený bedínky,
vlastně co jsem přivez z té zakázky a dojedu do mlékárny pro sýr a pro máslo. Takže to mě teď bude čekat a já si myslím, že jako timelapse to bude celku asi nejlepší řešení. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Jsme u sýrárny, takže já tady vyložím prázdné obaly na máslo, prázdné obaly na mléko a naložím nějaké sýry. Možná sem také budu muset přivést mléko. Uvidíme, jak na tom jsem. Teď nevím přesně, jestli tu v těch nádržích nějaké mléko mám. Tak obě dvě jsou prázdné, takže sem určitě navezeme mléko. Tady je vidět, že došlo mléko i v nádrži na výrobu sýra. Dva sýry jsou tu vyrobený. Tady se vyrábí kozí sýr, tam samozřejmě také chybí mléko, plus nějaké sýry mám i tady v regálu, takže sýrů mám dost, ale opravdu mléko by to chtělo navést. Takže já tady vyložím tyhle ty sudy na máslo. Tam když se kouknu, jak jsme na tom ve stroji na máslo, tak ten je taky prázdný. Tady je sice 250 litrů a tady je kolik? Taky, takže dva sudy mám, takže máslo bych pro dnešní den do hospody měl, nebo do hospody. Do obchůdku měl, tam jsou vlastně dva sudy. Tak, ještě tady vyložím tyhle ty konve na mléko. Tak, ještě je tu jedna. Tak, no a naložím tedy. Vezmu nějaké sýry. Takže vezmu tady nějaké krejcárky. Takže jeden. Tady je druhý. Vezmu tam tedy tady ty sudy s tím máslem, takže tady je další. Jinak možná jste si všimli v předchozím timelapsu, že mi zase propadl skrz chlaďák, nebo propadla skrz chlaďák bednička s masem. Budu tam muset se na to podívat, proč to nám také propadává. Tak, sýr, ještě bych vzal dva. Potvrdit, abych je měl čtyři, protože ty si mi vejdou do chlaďáku čtyři. Takže já tam vezmu ještě také čtyři bochníky sýra. Nebo respektive vezmu dva ještě tady ze sýrárny a celkem budu mít čtyři. Tak, super. Takže můžeme zavřít, teď už chybí jenom mléko tady odsud a to dovezu za chvilku. Taky samozřejmě něco budu dělat za kamerou, dáme tam zase nějaký prostřih, aby se nám toho videa vešlo více. Takže já nastartuju a můžeme vyrazit zpátky k obchůdku, kde tenhle se náklad vyložím, dojdu pro traktor. No a já bych asi potom taky vyrazil dělat nějakou polní práci, protože samozřejmě stále je to farming simulátor, stále by to mělo být o nějakém farmaření, o nějakých polních pracech. Což já tady poslední vlastně epizodu, tam byly sice žně, ale to bylo tak nějak všechno. A v dnešním díle, co bych rád udělal, tak bych určitě rád vzal brány a stahnul to pole, které je zorané, a určitě bych sebral rád slámu. No, zase to bude formou nějakého timelapsu, formou nějakých, řekněme, prostřihů. Takže tam v tom vůbec by nebyl potom problém časový, tedy doufám.
Jo, opět je to třetí video z téhle z té série, ve kterém jedu tenhle ten styl, to znamená styl komentář, timelapse, prostřihy. Takže určitě dejte vědět, jestli se vám tenhle ten styl videí zamlouvá nebo nezamlouvá, jestli jako takhle pokračovat, a nebo se vrátit k tomu, co bylo předtím, to znamená pouze komentovaný díl, ale mě prostě poslední dobou přišlo, hlavně u této série, která prostě je taková rozmanitější, že je tam potom hrozně pomalý progres. Jo, že ve chvíli, kdy prostě v tom jednom díle, když si vezmete, tak si myslím, že nyní, když bych tam neměl ty prostřihy, tak jsme odvezli jednu zakázku, naplnil jsem tady bedínky, naplnil jsem obchod a myslím si, že bez těch prostřihů už bychom byli někde u půl hodiny. Jo, protože si vám to, že ty bedínky, mám čas vlastně jeden násobek a máme 12.30 a tomu vlastně zákazníkovi jsem odjížděl, pokud se nepletu, před 12. To znamená, už by to bylo nějakých 35 minut, ta epizoda. Takhle jsme někde, já nevím, u 13. 14. minuty. Nevím teď přesně samozřejmě, jak to potom vyjde, ten timelapse a ty prostřihy a tak dále. Ale typoval bych to prostě, že skoro polovina, nebo víc než polovina toho času se, nechci říct ušetří, ale že se do té epizody toho vejde třeba dvakrát, třikrát tolik. Tak, takže tohle to by bylo super. Já mám ještě tady na téhle té vlečce plno různých bedínek, takže to pak také musíme rozdělit. No ale já bych teď tady to odpojil a vzal si tenhle ten traktor a pojedu právě sbírat tu slámu. Takže já bych určitě začal sbírat slámu. Jednou třeba bych to sebral normálně do videa a potom bych udělal prostřihy a timelapse, protože to bude stále to samé. To znamená, naberu vlastně do sběráku slámu a budu ji vozit do kompostu. Já nebudu dělat z té slámy balíky, protože balíků slámy mám v téhle z té sérii zatím hodně. Navíc vzhledem k tomu, že nehraju Seasons Mod, tak těch sklizní je také dost, respektive ono jich za stolik není, protože já vlastně hraju jeden násobek času, což ne u každé série hraju. A to hlavně z toho důvodu, že tady opravdu člověk, než obhospodaří všechny ty výrobny, obhospodaří zvířata a tak dále, tak by víceméně už nic jiného nestihl. Takže jedno násobek času, takže těch sklizní není tolik. Ale samozřejmě, jak nemám Seasons Mod, tak já můžu sklízet každý den. Jo, takže sklizně sice nejsou každou epizodu, ale jakoby ten herní čas tam zase není tak náročný mezi těma sklizněma. Tak jako by to bylo ve chvíli, kdybych hrál Seasons Mod, tak bych tak často určitě nesklízel. Takže já si změním pohled, tady tu jednu komoru mám připravenou na nový kompost. Takže pojedu sbírat tedy slámu. Já to vezmu přes sběrák do kompostu, úplně ideální. Uvidím, kolik té slámy bude, já kompost potřebuji za prvé na hnojení a za druhé do skleníků. Takže jsou tam dvě komory toho kompostu, v jedné komoře kompost mám, v druhé teď budu tvořit, navozím tam tuhle tu slámu a nechám kompost kvasit, aby se mi zase vykvasil, aby se mi pak nestalo, že budu mít hluchý místo, hluchý čas, to znamená, že pak budu třeba bez kompostu, největší problém by byl u skleníků. Jo? Sice bych tam mohl navozit hnůj, ale toho já zase nemám tolik. Tak, super, takže já tady začnu. Zkusím si vzpomenout, jak se to ovládá, nebo jak mám nastavené ovládání tady na té své ovládací desce. Takže tady by mělo přijít vlastně dolů, tímhle s tím zapnout, jo, super. Takže zapnu to dolů a můžeme jet, to je všechno. Tak, já si myslím, že ideálně na tempomat, já nevím, kolik to pojede, ale takových 13, když dám na tempomat, že to bude tak nějak asi ideální rychlost. Myslím si, že rychlejc už bych to dusil, už bych to ucpal. A ono to opravdu naskakuje poměrně rychle, ta sláma. Vidíte, že je docela výnosná, že už máme nějaký 2000. Já jsem opravdu zvědavý, kolik toho kompostu tady z toho udělám. Jo? Sláma kompost je vlastně jedna ku jedné. To znamená, že slámu, kterou pozbírám, tak stejné množství potom bude kompostu. Já už tam mám v té jámě navozenou nějakou trávu. Sice tam té trávy není tolik, ale nějaká ta tisícovka tam je. Takže i to už mi přidá na tom kompostu. Každopádně myslím si, že té slámy bude hodně. A ono to teď chvilku bude trvat, takže já bych vzal také ten jeden sběrák, abych ji ukázal samozřejmě, kam to vezu, kde jsou ty
jámy na kompost, protože to jsem zase tak často neukazoval, jak to tam sypat. Občas máte u kompostu problém s tím, že to třeba nejde vysypat. Jo, většinou je to způsobený nějakým módem, který mění slámu nebo dodává do mapy nějaké chování plodin nebo něco takového. Takže na to pozor, to jsou módy, které nejsou kompatibilní vlastně s tou jámou na ten kompost. Jo, a potom vlastně nemůžete vyložit ten materiál, píše vám to, že byla dosažena kapacita nebo něco takového, že nelze vyložit. Takže odstranit všechny módy, které nějak upravují slámu. Jo, takže na to opravdu pozor. Tak vidíte, jsme objeli jednou dokola, máme nějakých 10 000. Já se budu pak snažit vyzbírat samozřejmě všechny drobky, protože každý litr kompostu je dobrý. Bude se mi hodit určitě právě, jak už jsem říkal, do skleníků. Bude se mi hodit na pole, protože samozřejmě víte, že jedu takové biohospodářství, to znamená, že hnojím kompostem a případně hnojem, ale hnoje zatím od těch svých 20 kraviček mám tak málo, že na hnojení mi to zatím úplně nevystačí, takže zatím hnůj také navážím spíše do skleníků. Ale jakmile budu mít víc kráv, budu mít třeba i velký bejčák, budu mít velký vepřín, tak hnoje pak bude dost a začnu i hnojem hnojit. Já i právě kvůli tomu, abych si mohl co nejdříve dovolit všechny tyhle ty vymoženosti této mapy, tak i z toho důvodu jsem právě změnil ten styl těch videí, aby tam byl trošku větší ten progres. Tak, tady jenom dozbírám zbytek. Stejně budu muset vzít ten horní řádek znova, protože to se mi tam všechno nevejde. Tak, máme pozbíráno. Takže já to takhle povypínám. Samozřejmě teď už nemusíme jít na tempomat, takže si to vezmu na pedál. Tak, tady máme výjezd z pole. Takže 15 000, docela dobrý náklad slámy, takže to odvezeme do toho kompostu. No a já teď budu samozřejmě odvážet všechnu tu slámu, takže jak už jsem říkal, já bych tam udělal nějaké prostřihy a případně bych udělal nějaký timelapse z toho, aby se toho zase do dnešní epizody vešlo více, protože ještě bych rád potom vyrazil do sadu pro jabka, ke skleníkům vlastně pro nějakou zeleninu, jestli pak ještě zkultivuju to pole, uvidím samozřejmě, co všechno stihnu a co si nechám už na následující den. Ono i, jak říkám, i vzhledem k tomu, že nehraju na Seasons mod, tak úplně nemusím řešit, co který den stihnu nebo nestihnu. Jo, hlavní je samozřejmě sklidit jabka. Ty bych chtěl sklidit dneska všechny, protože abych pak nebrzdil vlastně růst dále, protože víte, že jabloním trvá nějakých 5-6 dní, než dozrají. Takže ideálně samozřejmě jabka sklízet vždycky ten den, který vám dorostou, abyste zase začínali počítat ten cyklus. Jo. Tak, takže já vlastně tady začnu vykládat. Klasicky přes CTRL-I. Vysypu tady do kompostovací jámy. Vidíte vlevo to černý nebo to tmavý, to už je kompost. Tady k tohle je zatím jenom jakoby biomasa, to je zatím jenom ten materiál, z kterého ten kompost pak bude vznikat. No a já se nyní tedy vrátím zpátky na pole, takže pustím timelapse a jdu dokončit sběr slámy. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes, don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Giving a warning, I'm leave without giving a
giving up, but every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. Drtivou většinu pole mám sklizenou. Chybí mi tam ještě pár řádků, myslím si, že to bude maximálně jeden sběrák, takže to dopozbírám. Samozřejmě sláma je pro mě důležitá, protože ji budu využívat na kompost, takže já spustím dolů, zapnu sběrák, tak a můžu tady pozbírat takhle ty drobky a kromě toho vzít vlastně tady ty řádky, které tu zůstaly. Takže já to vezmu jenom tady také nahoru, pozbírám tenhle ten kousek. Celkem jsem jel již čtyřikrát, to znamená 4x 15, 60 tisíc litrů slámy. Tohle se to dá dohromady, dejme tomu, odhadoval bych to na nějakých 5-6 tisíc. Takže něco kolem 65 až 70 tisíc litrů slámy z tohohle jednoho políčka, respektive z této půlky. Ono, když koukám, tak to bude možná i víc než těch 6 tisíc. Ten jeden řádek většinou bývá cirka něco málo přes 2 tisíce, kolem 2 tisíc. Co jsem vypozoroval, jo, vidíte zase nějakých 2300-400. Takže opravdu, co jsem vypozoroval, tak to bylo kolem 2 tisíc. Těch řádků mi tu zbývá teda 4. Plus tamhle jeden z části. Takže sezbíráme slámu. Následně tedy odvezu do kompostu. No a co budu dělat dál? Potom se potřebuji zaměřit na komodity. Mám tam vlečku vlastně s naloženou různýma bedínkama a krabicema a tak dále. Takže tuhle tu vlečku chci vyložit. A kromě toho, že ji budu vykládat, tak jsou tam i sudy. Takže já začnu moštovat zbytek jablek, abych následně mohl odvést lis do sadu. Protože mošt už dále budu potom vyrábět přímo v usadu. A také tam potřebuji převést bedínky na jabka a hlavně potřebuji sklidit jabka, která ještě v sadě mám, protože bych je rád sklidil tento den všechny, aby mi to potom nebránilo v růstu dalších jablek. Jo, zbytečně, když nechám jabka na stromech, tak zbytečně se připravuji o sklizeň, protože vlastně stojí, tedy měl by stát ten cyklus těch 5-6 dní, teď nevím přesně, jestli je to 5 nebo 6 dní, kdy vám vlastně dozrávají jabka v sadě, jo. Takže opravdu ideálně doporučuji, jakmile dozrají, tak ještě ten den sklidit. Nemusíte je prodávat, nemusíte je nějak zpracovávat, oni se vám neskazí. Opravdu sklidit do bedínek, tím vlastně obnovíte ten cyklus. Takže já vezmu ještě tenhle ten řádek a následně ten horní řádek ještě zpátky. Vidíte, že už jsem skoro na 10 tisících, takže můj odhad 6 tisíc byl hodně optimistický, nebo spíš pesimistický, protože tady samozřejmě čím více, tím lépe. Takže já možná, že kdybych jezdil a vyzbírával opravdu všechny drobky, no, asi bych se nedostal už zpátky na, nebo jakoby na těch 15 tisíc. Jinak tady vlastně tlačítkem na pravé ruce já spouštím a zvedám ten podavač. A tady páčkou potom vypínám a zapínám celou tu techniku toho sběracího vozu. Takže spustíme. Tohle to bude stačit, další drobky, to už by byly jenom nějaký ani ne desítky litrů, takže to by bylo spíš řádu jednotek. Tamhle koukám, že ještě v trávě je nějaká sláma, tak bych ji taky tady zajel s tím sběrákem. No, tak. Takže vypnu, super, takže 11228, tady ještě teoreticky, já to ještě udělám tak, že když stejně tudy pojedu dolů, tak to vemu dolů přes pole, takže ještě tady zapnu a ještě se beru tohle 100, no nějakých 50, takže v řádu spíš teda desítek než jednotek, tady ještě tohle 100 taky seberu. Opravdu každý kompost se hodí, protože víte, že kompost používám ke hnojení a dále také hodně kompostu padne i do skleníků. Jo. Tam opravdu spotřeba toho kompostu v těch sklenících je taky hodně velká. Takže zvednu, tady vypnu, tak a můžeme se přesunout ke
kompostovací jámě, říkejme tomu asi kompostovací jáma, kompostér. Takže já bych si přepnul pohled a můžeme vyrazit. Je to kousek, je to vlastně hned tady v tom druhém mém areálu, protože já aktuálně neplánuji něco jinde sklízet nebo sekat. I když třeba mám tu hromadu trávy, která by šla posekat ještě. Ale tak já rovnou vlastně to silo, rovnou ten kompost zavřu, nechám ho kvasit, abych měl zase co nejdřív další kompost. Já potom, když už ten kompost budu mít hotový, tak můžu při nejhorším navozit kompost z jedné jámy do druhé a mít vlastně v té jedné jámě ten kompost uskladněn a tu druhou zase mít prázdnou. Jo. I to je samozřejmě posléze možnost, jak naložit s tím, že budu mít v obou dvou jámách ten kompost. Jo. Jde o to, že ono nějakou dobu trvá samozřejmě, než vám vykvasí. Takže abych zbytečně nečekal. No, i když přemýšlím, no. Také mě teď právě jakoby je otázka, jestli teď budu získávat nějaký tenhle ten rostlinný odpad. A já právě si úplně neuvědomuji, kde bych ho teď mohl získávat. Posekat sad třeba by možná šlo, jo, ale asi bych to stejně během tohoto herního dne nestihl. Takže já bych to asi přikryl. Tak, ani nevím, kolik tam toho kompostu je, no teoreticky by ho tam mělo být něco kolem 80 tisíc. Můžeme se podívat. Tak. 79 tisíc, no, takže říkám kolem 80 tisíc, 79 tisíc biomasy. Super, takže já zaparkuju sběrák. Ten už teď používat nebudu, takže ten zaparkuju tamhle na své místo. Musím tam s tím zacouvat, nebudu ho mejt, nebudu ho opravovat. Takže semka bych také uklidil sběrák. No a půjdu, jak jsem říkal, na ty komodity, hlavně na ty jabka. A pojedu do toho sadu vlastně dál sklízet. Takže já tady odpojím příslušenství, zase mám to na tady přiřazený páčkovýmu vypínači na mém ovládacím panelu. Tak a můžeme vyrazit dál. Takže tady já teď vyndám všechny bedínky, které potřebuji nechat tady. Odšťavním jabka, naložím bedínky, právě prázdné bedínky na jabka a pojedu do sadu. Takže já připojím tamhle tu šedomodrou vlečku. Jsou tam i bedínky, které nebudu aktuálně potřebovat, takže ty já tady uskladním, ty já tady nechám. Tak. Super, vypnu motor, vystoupím a jdu odkurtovat ještě. Tak, a co odvezeme, co tu necháme? Takže já začnu jako první tím, že tady otevřu tyhle ty vrata a tady mám sudy. Takže já budu odebírat sudy a sudy budu dávat semka do tohoto stroje na mošt. Koukám, že jeden sud mi ještě nejspíš bude chybět, což je škoda. Tak, stroj na mošt, nastupuje se tak, že máte sud po pravé ruce. Vypustím. Takže naplníme sud. Jo, já už jsem tam měl ten, vlastně ty jabka odšťavněný, už jsem tam ten mošt, nebo jablečný džust, měl vyrobený, takže z toho důvodu mi to jde rychlejc. Ale já nebudu ztrácet čas, takže co tu zůstává? Určitě tu teda zůstávají tyhle ty bedínky na saláty, ty já dám tady na tu hromádku zatím. To já potom musím odvést ke skleníku, takže to tu určitě zůstane. To do sadu nepovezu. Tak, to je i tahle sta. Další, co tu určitě zůstane, budou sudy. Ach, jak je to sem. Tak, další sudy, ty tu zůstanou, protože ještě potřebuji odšťavnit tady ten zbytek. Potom samozřejmě časem už mám regály na sudy připravený i u sadu, takže potom časem samozřejmě budu dávat sudy rovnou, nebo mít uskladněný i prázdné sudy rovnou v sadě. Takže já si položím sud semka také do tohoto skladu. Nebo skladu, no, říkejme tomu sklad. Do tohoto regálu trošku mi padá. Asi si budu muset, přemýšlím trošku u toho regálu, zmenšit šířku. Možná, že tam pak ty sudy budou držet trošku líp. Tak, tohle si to musíme otevřít. Vezmu tady k další bednu, 300 litrů,
jsem si zboural odšťavňovač. Tak, bednu vynesu ven, protože tu taky budu nakládat. Jo, je prázdná, to, že tam zůstala ta textura jenom kvůli tomu, že tam byly jabka. Takže tady nastoupíme, zavřeme enkem, enterem zapnu motor Bčkem odšťavňovač. Takže to se bude odšťavňovat, já semka zatím nachystám šut. Tohle to mi trošku vadí, jak můžete snadno posouvat tím zařízením. Jo. I když nemám žádnou sílu třeba aktivovanou nebo něco, tak prostě narazím do toho sudem a posunu prostě to zařízení o několik, skoro až metru dál. Takže sudy jsem říkal, že nechám tady. Takže vyložím ještě jeden sud, tady pak budu potřebovat na ten zbytek jablek a ostatní sudy už potom budu vozit do sadu. Tak a bedny pro změnu budu potřebu odvést, takže bednu dám sem. Nevím, jestli se mi tam vejdou dvě vedle sebe. Tak, určitě potřebu odvést a budu odvážet i tyhle ty dřevěné bedínky. Protože ty jsou rovnou na jabka a já se kouknu, jestli nemám ještě nějaký v obchodě. Protože v tom já právě ty jabka budu prodávat, takže do toho taky potřebu jabka dát. Takže já se kouknu, jestli nemám nějaký v obchodě. Mám. Tady dokonce tři, takže ty já všechny hned vezmu. Takže já právě naplním tyhle ty bedínky, to si přivezu semka do skladu. No a zbytek potom naplním do těch velkých zelených beden. A mi to ulítlo. Zakopávám o ten bordel, který tady mám pod nohama. Nebo spíš nepořádek, řekněme. Tak, se potřebuji otočit kolem téhle z té osy. Tak, odšťavňovač, tady si myslím, že jabka už budou hotový, že už bude džus. Super, už je tu džus, takže vypnu Bčkem, Ičkem vyprázdním. Se můžu vystoupit, tady je ještě jedna bedná prázdná, takže tu zase potřebuji dát navlek. Myslím si, že se mi tam asi vedle nevejde, ne, nevejde. Ale každopádně, tuhle tu já odvážet nebudu, protože ta je na saláty. Z té já jsem chtěl říct, vyndám kyblíky, no a oni se vyndali tak nějak sami. Takže kyblíky ty já naložím, ty jsou zase pro změnu na med. Takže ty odvážet budu, jestli je teda chytnu. Tak. Takže já se dám také do těch bedínek. Já dávám do těch bedínek jenom z toho důvodu, aby mi nezabírali zbytečně místo na tom vleku. A tak je rozbitej kyblík určitě. No víte, 0,2 nebo 0,2% zničený. A to jsem ještě ani nepoužil. Tak, měly být čtyři. Ještě někde nějaký? Ještě tady jeden. Tak, takže to by bylo tohle sto. Tohle tu bedínku já dám na stranu, protože to je na saláty. Tak tu já dám semka k téhle hromadě, tam je teď aktuálně nebude čekat tahle hromada. A tohle sto dám semka na vlečku. Tak, a co tu máme dál? No a teď stále dokola, že jo, takže tohle sto odebrat. Tady to umístit do svého regálu. Já se potom taky kouknu do sklepa. Určitě bych dal nějaký sud s jablečným džusem i do sklepa, aby mi z toho začalo vznikat jablečné víno. Takže tady také umístím další sud džusu. Tak další džus si vezmu, nebo další džus, další sud si vezmu sem. No tak. No, zase vidíte prostě, jak jako narazím do toho a posunu to. To je prostě, nevím, trošku mi tohle to vadí. Jasně, rada jednoduchá, nenaráží do toho tím sudem, ale ono to zase taková sranda, není to nosit. Takže, jo, co to bylo? Tam zmizel ten sud. Tak teď nevím, co to bylo. Ale evidentně jsem přišel o sud. Takže. No. Já budu se kouknout na záznam. Protože tam se objevilo, jak já jsem omylem máčknul Ičko. Což samozřejmě bylo, že jo, blbě, protože tam žádný džus vyrobený nebyl. Ale teda aspoň předpokládám. No nevadí, no. Každopádně, já tohle to zavřu. Tak, zapnu motor.
zapnu šťavňováč. Tak a pojedu asi právě, jak už jsem říkal, vejde se, nevejde se. Tak bych jel nyní teda do sadu, ještě naložím tuhle tu jednu bedínku, zbytek už tady nechám. Zbytek bych donaložil případně potom, třeba za kamerou. Tak, takže tu máme jabka. A tady tenhle ten sud já si dám na stranu. Tak, a ještě se podívám, kolik je tady bedínek. Tady jsou ještě teda dvě bedínky. Takže vezmu jednu. Tady se mi teoreticky, nebo ne teoreticky, prakticky měla vejcem. A ještě jednu bedínku. Tak, a ostatní bedínky tu nechám. A přesunu se právě do sadu. Teď už se mi tam toho víc nevejde, takže já vypnu tady. Musím nastoupit z druhé strany. Jak jsme na tom? Vyrobeno, takže vypnu. Sud tam zatím dávat nebudu, ten zatím nechám bokem. Tohle to nastartuju. Tak a můžeme vyrazit, přikurtuju a můžeme vyrazit do sadu s tímhle s tím materiálem, s tímhle s tím nákladem. V sadě já bych chtěl sebrat jabka, nebo sklidit jabka, která tam ještě mám, otrhat jabka, odčesat jabka. Každý tomu říká trošku jinak. A pro dnešní díl by to bylo všechno. V dnešním díle nebylo tolik toho timelapsu, protože ta práce nebyla až tak různorodá, řekněme. Já bych chtěl nyní, asi nejspíš za kamerou, zvláčet to z orané pole, anebo třeba přes timelapse, to ještě uvidím. Takže zvláčet jedno pole, pohnojit a zkultivovat pole druhé, vlastně tam, kde je nyní jenom to strniště. Potom potřebuji se také trošku ještě podívat na zvířata, odvozit mléko, takže práce je poměrně hodně. Je čtvrt na dvě odpoledne, víte, že jsem vzal i novou objednávku, takže trošku začít pracovat i na té objednávce, začít plnit obchod, abych tam dával další a další své produkty, své komodity. Kouknu potom, případně bych mohl vzít nějakou misi. Já něco z toho udělám za kamerou, protože ty práce se samozřejmě opakují stále dokola. Ono nejde moc vymyslet něco nového. Takže bych to udělal třeba za kamerou s tím, že by tam byl aspoň trošku takový znatelnější, řekněme takový lepší, rychlejší progres. Protože bych rád koupil další pole, koupil bych rád další pozemky, ale třeba i další techniku. Ale ze 40 000 euro, co mám na kontě, si úplně moc vyskakovat nemůžu. Takže to je určitě věc, kterou bych rád aktuálně nějak zařídil, jo, abych byl na tom lépe finančně. Já když se kouknu, jaké jsou tam třeba mise, tak samý obdělávání, což by zase u těch menších polí nemusel být takový problém, vzít kultivaci a jet tady třeba pletí, jo, to si myslím, že by šlo hodně rychle. Pole 21, kde je pole 21, abych tam zase nejel tady k tohle to políčko. No, dejme tomu, jo, obdělávání. Oni tam nejsou tak nějak jako úplně enormní finance. Tady vidíte, že mám aktivní dvě mise vlastně na přepravu. Takže ty taky uděláme. No, tady přepravu ke koním a přepravu vlastně nějaké zeleniny. Takže to jsou mise, které já udělám nejspíš za kamerou. Nebo můžeme misi na přepravu žrádla pro koně třeba nechat na začátek příští epizody. Ono, dojedete vlastně k obchodníkovi se zvířatama a tam naberete pytle s krmením pro koně a to je vlastně celý, jo. A tím máte vlastně hotovo. Tak. Já tedy aktuálně potřebuju tady vyřešit tohlensto. To znamená, že já tady sundám tyhle ty bedínky, já si nechám tady. Tak, další bedínka, nebo respektive jednu bych si asi, ne, zatím je nechám tady. Tamhle na ten vlek
bych naložil dvě tyhle cty. Já odkud... No. Tak, tam bych naložil dvě tyhle cty zelené bedny velké. Takže to je jedna tahle cta. Tak. Můžu, tak ono je stejně jedno, stejně jich tam víc už než dvě nedostanu. Takže jedna, ještě vedle druhou. Takže to je 8 beden, do jedné se vejde 300 litrů, takže to je 2500 jablek. Což samozřejmě teď nevím, jestli tam úplně narvu, jestli tady v sadě úplně tolik jablek budu schopen sklidit. Já potřebuji dát i vlastně do těch malých bedínek, abych měl co prodávat. Oh. Jsem si s tím trošku pohnul, takže takhle. Tak, takže taky přikurtnu. Když se na to podívám, když skočím nahoru, tak jak jsme na tom, kolik kde máme. 71, 213. No tak, ukazuj. 64. To nechce ukázat. 64, to je to zadní, 197, 71, 213, 64, no nic. Takže já bych aktuálně šel tedy sklízet jablka. Já si myslím, že sklizení jablek můžu a nyní klidně pustit jako timelapse, protože to je práce, kterou už jsem dělal několikrát. Přijdu s bedínkou ke stromu, máčknu R-ko, jablka se mi sklidí do bedínky, a já následně bedínku budu odnášet. Já si nejdřív naplním všechny ty bedínky. A až budu mít plné bedínky, tak to budu zase přesypávat do těch velkých beden. To znamená, bedínky já budu dávat rovnou sem. A tady, když už jsem přivez tyhle ty nádoby ještě na ty včely, tak já si je dám taky semka do regálu. Tak, mělo by se tam vejít, ne? A když vedle jsou, tak by se měly vejít i sem. Tak, tady jsem si jenom postavil takovýhle regály, aby se mi to tu neválelo, vlastně to vybavení pro ty včely po zemi. Že ono by to ničemu nevadilo samozřejmě, jo. Ale, no tak, vlez tam. Ach, se mu nechce. Tak už. Tak, jedna bedinka. Tady jsou ty kyblíky, tak ty já tam taky dám. Takže si já postavím semka takhle. Tak, to já za chvilku vyložím. Takže já nyní dosklidím zbytek jablek právě do těch dřevěných bedínek. No a to bude z dnešního dílu všechno, takže já to pustím jako timelapse a u další epizody ze série na mapě Hofbergmann se budu těšit na slyšenou. Takže zatím se mějte, no a já jdu sklízet jablka. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I'm not easy.
days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow.